to světlo Orca Torch D710. Tak, v palení se teda nachází lampa. Akumulátor, který má takovou jednu speciální vlastnost, a to je to, že se dá nabíjet pomocí USB-C portu. Potom je tady nabíjecí kablík, právě USB, USB-C. Pak tu najdete náhradní okroužky. A šňůrku na lampu. Tím, že lampu naplníte akumulátorem tím způsobem, že ji takhle rozšroubujete. Vložíte nabitý akumulátor, zašroubujete lampu tak, aby nekoukal žádný okroužek, respektive úplně co to jde. Ideálně nedotahovat to na krev, aby se to ještě byli schopni povolit. A pak je na světle tady tenhle ten spínač, který při stisku svítí zelenou barvou a to je plný výkon, poloviční, tuším třetinový výkon, a když podržíte ten tlačítko, tak to svítí na ten takzvaný turbomod, co má těch 3000 lumenů. Takže to je Orca Torch D710. Malá, kompaktní a velice výkonná svítilna.